Koncem června schválilo zastupitelstvo prvního městského obvodu proměnu v nitrobloku Krašovská a realizaci vítězného návrhu architektonické soutěže. Já mám obrovskou radost, že i město projevilo zájem se podílet na realizaci vítězného návrhu a tento vítězný návrh by se měl realizovat začátkem roku 2018. V uplynulém roce probíhaly s obyvateli této plzeňské lokality besedy o tom, co by rádi v místě svého bydliště měli. Lidé si přáli zónu, kde bude něco pro aktivní i pasivní odpočinek, pro sport, pro děti, pro všechny věkové kategorie. Park, který by tady měl vzniknout, by měl zohlednit všechna přání místních. Architektonická soutěž bude vy... 9. 29. srpna. Ale ještě předtím 28. srpna ve vnitrobloku proběhne už druhý ročník Krašovské zahradní slavnosti. Ta odstartuje v 15 hodin. Tato zahradní slavnost bude ve znamení pohybu, tance, pečení štrůdlu a podobně. Představena bude právě architektonická soutěž a hospodyňky by neměly zapomenout do 15 hodin odevzdat svůj upečený štrůdl do soutěže. Sportovci se mohou těšit na fotbalový turnaj. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.